Panie, braci, narodu, od prezidenta republiky. Tak to museli větrat tedy. Nechráno jsem panu prezidentu republiky přinesl štrůdl. Podal návrh. Jo, návrh. Na přijetí demise ministrů komunistické strany, kteří odstoupili 20. února tohoto roku. No, počkej. A současně jsem panu prezidentu navrhl seznam. Ty vole, je to tady. Osob. Čeho? Osob. Zkusit to ještě jednou, brouku. No. Osob, kterým má býti vláda vyplněna. No to je kokta. Mohu vám vzdělit? Tak už se vydoj, Klémo. No? Že pan prezident všechny mé návrhy přesně tak, jak byly podány. No to snad ne. Nepovídej, že tě s tím Beneš nevyrazil. Fial. Co? Fial. Cože? Fial. Kecáš. Fial. Kobrade. Já jsem muzeum.
bram. Doufám. Horáková.